Tenhle příběh by vám mohl vypravovat kdokoliv. Jenomže já už nejsem kdokoliv. Ale to se předbíhám jak starý pendlovky. Všechno se to semlelo asi tak před... No, tenkrát, když ještě bylo možný jen tak potkat hlupáka, ne jako dneska. V jedný takový vesnici někde mezi Istanbulem a Novým Yorkem žil kominík Hlavsa. A ten chudák měl 5 dcer. Ne, že by je neměl rád. Kdyby provozoval krejčovskou dílnu nebo prádelnu, byl by dokonce šťastný. Ale která holka vám vyleze na komín a pořádně ho vysmejčí? Co vám budu nalhávat, kominík Hlavsa šťastný nebyl. Živnost šla z kopce až hezky dolů tam k plotu, kde rostl kopr. Sil mu každý den ubývalo a radost ze života žádná. Můžeš aspoň vylízet hrnec, jestli chceš. Dobrou chuť, holky. Dobrou chuť. Jenže Hlavsa měl už vylizování akorát tak dost. Takhle už to dál nešlo. Cítíš? Takhle kope jenom kluk. Tato, stavej. Če? Přišla moje hodinka. Běž pro bábu. Co? Běž pro bábu. Ještě tohle! Co to je? To mi říkali chlapi v hospodě. Že když matku podložíš jedlovými poleny, zaručeně se narodí kluk jako jedle. Prosím tě, běž pro to, bábu. Jo, vydrž. Hlavso. Tak ty mě chceš přechytračit. Někdy se vám takový rození děcek protáhne i na celičkou noc. Já už jich něco viděl. To protože štěstěna se nemůže rozhodnout, jestli to má být kluk anebo holka. Kluk. Nebo spíš holka. Je to zkrátka loterie. Chceš kluka? Budeš mít kluka. Je tam, já mám kluka! Slyšíte?
Co to má na patičkách? A to nic, teta. To jenom trocha smůly. Tady z tohohle dříví. A než mu naroste první zub, tak je to pryč. Z tohohle mu udělám koníka. A je to. To bylo, víš, Filipku? Vidět hořetí magnézium je jako nahlédnout ti do bran pekelných. Tak kdo pak mi dnes bude k ruce, děti? Co třeba ty, Filipe? Nikdy se nepřihlásíš. Pomáhat není hanba, pomáhat je odměna. Na, nalej to tam. Už ať tě tu nevidím. Ale to kamínička, prokletí lidský, pro tebe je školy škoda. Nikdo nevěděl, čím to je, ale Filip nosil všem jen smůlu. Ať dělal, co dělal, nikdy se mu nic nepodařilo. No jo, byl to čistokrevnej smolař. Dneska tu byl mlíkař, co mu Filip převrhnul konve. Tak si vzal naší kozu. Včera statkář, že prý, když šel Filip kolem, tak mu pošel pes. Tak si vzal našeho Puntiu. Jo, a porybnej, ten všude prohlašuje, že když se Filip koupí v rybníce, tak mu chcípají ryby. Nakonec mu budou vyčítat i dešť a sucho. Ale až ho vezmu do učení, všechno se změní. Neboj se. Všichni kominíci na celičkém světě nosí štěstí. To je marná věc. Tedy všichni. Všichni až na Filipa. Ale že ti to trvalo, hlavso? Tak už jsme tady. Kam nech ani neškytne? Čert ví, co v tom komíně vězí. Tak, Filipe, šup na komín. Tak jo? Von? Tak někde se to naučit musí. Teda, hlavso. Holky máš jako lusk, ale ten kluk to je hotový neštěstí. Thank you.
spat vám tam kocouru, pan táto. No vidíš, lepší se to. Tak, aby jsme šli. Filipe, jdeme. Nebyl ty s náhodou ráno v lese pro dřevo? Byl, tati. Byl. Tady řeknu ti, že na to kameničení, které taky moc není. Ještě, že jsme ty holky provdali. Že kam to povede? Teď nás o tvoje uživíš. Jedno je to naše dítě, tak to se nedá nic dělat. Třeba se to časem zlomí. Ježíš, o lámání radši vůbec nemluv, táto. A jo, promiň. Štěstí. Neštěstí. Štěstí, neštěstí, jak jinak. Vlado. Neslyšela jsi? Dones matce vodu. Má to leknout žízní, kdybys chtěla zase utíct. Víš, co tě čeká? Nechali by tě tady pojít žízní. Já bych. Co? Mluvit s Jakubem. Musíš Jakuba najít. To víš, že najdu. Nosit všem jen smůlu, to jednoho pěkně unaví, věřte mi. No tak Filipa napadlo, že když skočí z mostu, všem se uleví. A ty jeho smůle bude konec. Ale vy to neskoušejte. Bude to tak lepší. Protože jestli tohle nebude lepší, tak nevím, jak to může být horší. Nic? Bohužel. To už jsem v nebi. V nebi? Co pak ty nejsi anděl? Jestli nevylezeš z té vody, dostaneš zápal plic. Jo. Jak se jmenuješ? Hanička. Já se jmenuji Filip. Ale všichni mi říkají Smolař. To od nich není hezký. Mají pravdu. Na co sáhnu, to pokazím.
Ani vás už si nemůžu srazit. To by bylo asi moc štěstí na jedno. Měla by ses ode mě radši držet dál. Chceš vědět, co tě čeká? Radši ne. Aby se ti ještě něco nestalo. Možná už se stalo. Říká se tu, že budeš jednou moc šťastný, Filipe. To ne, to ses asi spletla. Tady je napsáno trouba, nekňuba a přetrhdíl. Dlaň neumí lhát. Je tam aspoň napsáno, jak se tý smůly zbavím. To se musíš zeptat Štěstěny. Ta rozhoduje o tom, kdo má v životě smůlu a kdo ne. Štěstěna. Kde ji najdu? Přece tam, kde jsou lidi šťastní. Tak co je s tou vodou? Mám na tebe vzít bič? Proč na tebe táta křičí? Carlos? Carlos není můj otec. Jezdíme po světě a hledáme lék pro jeho matku. Co jí? Umírá žalem kvůli. Kdo ti dovolil tahat se s tímhle usmrkancem? Mám tě zase přivazovat? Přestaň. A chlapeček si troufá. Víš, kdo já jsem? Ať seš, kdo seš, chováš se jako osel. Až budu hledat klauna, vzpomenu se na tebe, kominíku. S Pánem Bohem. Bude vám tu beze mě líp. A tak se Filip vydal hledat Štěstěnu, aby se jí přeptal, jak se zbavit tý svý smůly. Jenže hlavu měl tak plnou tý komediantský holky, že brzy zapomněl, kde odbočil a kde šel rovně. A to už je moje maličkost. Někdy stačí jít s dobou, aby si hlupáci mysleli, že jste přijeli z pekla. Čermat. Ten moula si usmyslel, že určitě vím, kde najít Štěstěnu. Není pravda! Nechřič tady a zaplať. Pojď sem. Pojď sem. Jdi za matkou. Na ruce má prsten. Donesu. To není možný. Ta holka ti nosí štěstí. Vždycky jsem si přála takovou dceru, jako si. Ruku.
Ruku. Proč jsi mi o tom neřekla? Nikdy jsem kostky nehrála. Balíme! Odjíždíme! Když člověk nemůže štěstí najít, tak si ho musí koupit. Ode dneška už žádnej komediant. Ode dneška už jenom pan Carlos. Nemám čas. Co bys neměl? Jedeme na veselku. Tam takový jako ty nosí manželům štěstí. Tak naskoč. Já? Já nosím jenom smůlu. A ještě je s tím legrace. No tak, polez. Užíte? Jo, schod. Hej! Aben! Pardon, já... Hej! Já nerad. Já máš mi nerad. Tak poslouchej, buď si vezmeš, nebo zavolám richtáře. Můžeš si vybrat. Jednou si mi holku zneuctil. No tak, byla tam tma. Jsem nemohl tušit, že je tak strašně... Co? Tak strašně, no takováhle, no. Nech toho. Popravdě řečeno, já myslím, že ani není vaše. Co to meleš? No vůbec, no, ona za mnou přišla. Ty lávry, takhle ses mi odvětšil? Že jsem ti nabídnul střechu nad hlavou? Poslouchej, buď svatba, anebo šatlava. No, v tom případě spíš ta svatba. Na vrat. Muzika jede! Já vám říkal, že nosím smůlu. Pan farář vzkazuje, že může až na večír. Na farze dneska hubí štěnice. A máme ty kamaráde. Takový štěnice, to je nejmíň na 3 dny. A tolik času já nemám. Takže s pánem Bohem a díky za všechno. Moment. Tady zůstaneš. Půjdeme. Pana faráře se asi nedočkám. A co se s ním stane, dědečku? To by. Uříznou mu nos. Takový by se ani narodit neměl. Pojď. Máš pravdu. Narodit jsem se neměl. Ale měl, Filipe. A měl jsi být stejně šťastný jako tvoje sestry. Být dobrá matka a hospodyně, to byl tvůj osud, Filipe. Grosi.
ta, kterou hledáš. Ty jsi štěstěna? Po veselkách, po křtech chodím. Přináším lidem požehnání. Tady ale o něj nikdo nestojí. Já o něj stojím. Tvůj otec mě podvedl, Filipe. Proto se ti lepí smůla na paty. Dobře, ale co pak já za to můžu? Smůla se nikdy neptá na jméno. Řekni mi, prosím, jak se jí zbavím? Nikdy šťastný nebudeš, Filipe. Kniha osudu je napsána a uložena u nejvyššího knihovníka v knihovně. Takže nikdy nebudu šťastný. Kde jsi vzal ten přívěsek? Ztratila ho jedna žába. Vlastně ona mě k tobě poslala. Kdy? Kdy to bylo? Řekni, kde je moje Hanička. Ty znáš Haničku? Je to moje jediná dcera. Před rokem jako by se po ní zem slehla. Přijela k nám z Komedianty. Takový křiklouný tam pořád drezíroval. Carlos? Carlos, tak mu říkala. Tak Carlos ji unesl. Také po mně chtěl, abych vyprosila pro jeho matku štěstí. Zachraní. Moje moc sahá jenom tam, kde jsou lidé šťastní. Pověz mi, jak se zbavit smůly a já ti Haničku přivedu. Ty? Zítra ti uříznou nos. Počkej. Já jí mám rád. Tak dobrá. Jestli někdo třikrát vysloví, že je kvůli tobě šťastný, vyprosím pro tebe u nejvyššího knihovníka milost. Najdu ji, přísahám. Táži se tě, ženichu, bere si zde přítomnou Kunhutu Krpcovou dobrovolně jako svou právoplatnou ženu? Asi. Ano. Ano, táži se tě, Kunhuto, bereš si zde přítomného, jaké je vaše ctěné jméno? Já jsem francouzský král Ludvík 17. Nechtěl jsem se tady s tím chvástat, ale je to čest pro tenhle kraj, že jsem se rozhodl oženit zrovinka tady. Takže ty jsi král? Jak vás to napadlo, otče? No to si to zrovna řekl, že jo? Proč bych to říkal, když jsem burgundský vévoda Vilém ze Švabachu? Ale je to čest pro tuhle příšernou, přítomnou rodinu. Ty, že jsi vévoda? Máš na slámu v uších? Jsem atamanský náčelník Tudor. Tak Tudor. Se mi zdá, že jsi obyčejný lhář. Obyčejný? Notorický lhář. Pseudolus vulgaris je to velmi vážná a... nakažlivá choroba, otče! Do 10 dnů na marách. Tati, mrzáka já nechci. Já nejsem mrzák, já jsem nemocný člověk. On už vás, Richtář, naučí, jak se chovat. Za to vám ručím. Schněte v šatlavě jako brambory. Tak nebůl. Není lepší nevěsta než hladomorna? Na každej zadek se najde hrnec. Ano, to by jí taky nabízeli. Já jsem komíník, Filip. Já jsem... Říkej mi třeba kdokoliv. Vážně jsi takový lhář? Vidíš tu mašinu tamhle? Ne to. Měřil bys mi, že má 12 koní? Ne. No vidíš, to je můj osud. Já zase nosím smůlu. Jo?
Ale mě bys mohl přinést štěstí. To by mě zajímalo jak. Hele, já mám uzly, ty máš zuby. Takže bysme to mohli dát dohromady. Přece tady neskněme v šatlavě, ne? Co? Dobrý, pojď. Vem to tam. Okolo, pojď. Jednou jsem v Marseille trochu zalhal, že umím z jedné zlatky udělat tři. A všichni hned mažou domů, rozpárají svoje slavníky a cpou mi svoje úspory. A já jim povídám, lidi, neblázněte, to byla jenom taková švanda. A oni hned, že chtějí všechno zpátky. No jo, jenomže to já už jsem za ty peníze koupil korále jedný takový fešný francouzce, co jsem jí namluvil, že si ji za hubičku vezmu. A její papá povídá, a dipa budou ohlášky. A já mu říkám, no klidně zítra, ale já musím napřed do Říma ke zpovědi. A že to bude něco stát, tak ať mi dá její věno. A on mi ho dal trouba. Na božím hrobě se dušuju papežovi, že jsem ten největší hříšník a ať mě pošle štandopédy do kláštera a že se dám na modlej. No jo, ale v tu chvíli už tam byli všichni a chtěli svoje zlatáčky, věna, řeholní roucha a že prej nejpozději do Horomnic. Hele, tamhle jedem. Takže jediná pravda v mém životě jsou dluhy. A jestli je nezaplatím do Horomnic, tak si musím prohnat hlavu kulí. Tak děkuju za svezení. A hodně štěstí. Slyšel jsem, že za horama je knížectví, kde se dá za jedinej večer vyhrát v kostkách i rovnej milion. Tam já jedu. Já zase hledám jednu holku. Asi takhle vysokou. S krásnýma očima. Štíhlejma nohama. Boky jako laň. Úsměv anděla. Panenka Maria? Hanička. A nechceš se mnou? To by bylo, aby jsme cestou nějakou hezkou holku nepotkali. Sedej. Ale já vážně nosím smůlu. Tak zlý to být nemůže. Sedej! Jenže to bylo ještě mnohem horší. Poprvé jsme havarovali u Segedu, když nám kolo uklouzlo po velký gulášový skvrně. A pak už to šlo ráz na ráz. Za Neapolí se nám karburátor ucpal olivovými peckami. V Moskvě mráz roztrhal válce na padrť. A za Tokijem jsme zapadli do závěje rejže. U mrtvýho moře nám pak motor definitivně chcípl. A zázračně naskočil až nedaleko Lourdes. Ale po místě, kde se dají vydělat miliony, nebo po té zatracené holce, ani vidu, ani slechu. Já si radši zkusím štěstí po svých. Přece to nevzdáme, zkusíme to znovu. Museli jsme někde špatně odbočit. Tam za Londýnem byla taková vyšlapaná cestička, co vedla k řece. Vzpomínáš si? Jeď sám, se mnou budeš jenom nešťastný. Nesmysl. Hele, když jsem studoval na Sorboně matematiku, tak nám tam říkali, že minus a minus je plus. Ty nosíš smůlu, tak seš minus. Já mám dluhy, tak jsem taky minus. Takže dohromady jsme plus.
Přece, když budeme spolu, tak se nám nic nemůže stát. No tak. Co pak ti ta holka za to nestojí? Předej! Tam, kde jsme předtím zatočili vlevo, odbočili jsme teď vpravo. Kde jsme stoupali, tam jsme se řítili z kopce. Ale povím vám, všechno na prd. Za to Carlos už dávno nejezdil s vozem po štacích. Kde pak? Stačilo objevit moc Haniščina dotyku a z komedianta se stal mocný pán. I titul si v Plzni koupil, aby nikdo nezapochyboval o jeho urozenosti. Zahnízdil se jako kvočna. Holku dal pěkně zakovat do klece, aby mu nefrnkla i s jeho štěstím v kostkách. A matku? Matku poručil léčit medikusy z celičkého světa. Jenže ani peníze úsměv na její tvář nepřičarovali. A tak je Carlos rozpouštěl za novinky pánů Edisona a Křižíka. Jaja. Peníze. Bylo jich pořád málo, jak říkal Carlos. Tedy Monte Carlos. Víc s tím nesvedu. To je nápad. Letě do rybníka. Když on se tady kominík porád naklání, prej jako aby líp viděl. Jo. A co bych měl vidět? To je zásrační knížectví, kde se dají vydělat miliony? Nic takového není. Tak to pro pánové. Takový místo existuje. Psali o tom dokonce tady. V Národních listech. Noviny, ty lžou víc než kdokoliv. Aha, no, co jsem říkal, je to tady. A i to máš černý na bílým, jako v Bibli. No, holky tady mají taky hezky. To je přece Hanička. No vidíš, a ty jsi mi nevěřil. Je tady Vaněk kvůli té stoličce. Pozdrav pambu. No tak si jim taky pochlup, kolik si tam prohrál. Palice dubová. Kdybych pro něj nedošla, tak tam i gatě nechal. Pravdu má. Radši jsem si měl ruce přerazit. Sedej. Ale já... Hele, já nemám čas na vybavování. Ale... Rád se mi stojím. Ale... Jo. Haničku, jsi tam viděl? No, já koukal jenom po kostkách. No a kdy to bylo? Loni. Před Višnina. Ale já... No tak, hubu. Fuj. Kolikrát mám říkat, že ke mně nemáte chodit, když jedete cibuli? My jsme měli jenom slanečka. No, to cítím a vidím. Ale... Hubu. No tak, to jsem řekl. Ale? Řeknu vám, ten chlap ani jednou neprohrál. Vobral v kostkách, na koho si vzpomněl, dokonce i rychtáře. Tadyhle truhlář musel prodat dláta. Nemám pravdu? A? Jo? No jo. Měl jsem mu radši ruce zpřerážet. Ej. Pazdrát jeden. Jak se do toho knížectví dostaneme? Ale ta stolička je dole. Jo. No to nevadí, ten by ti stejně vypadl. Jo. Tak ukáž. Já dole. No musíte k velký řece. O tam tak přichází všecko zlo. Ta stolička... No co je? Já ti tady za jednu cenu opravím celou hubu a ty ještě prskáš. Ale ta stolička je dole v Maštali. Sklížil jsem ti ji a nalakoval. No jo, to máš teda smůlu, no. Tak my už radši půjdeme. Jo, ale s těma řidítkama. Jo, dej to sem, abyste chodili. Zítra ráno se mě můžeš podívat na komíny. Ne, věř, že bude lepší, když půjdeme teď. Tak děkuji. Já bych vyhrál, stačilo 2-3 hry, otočilo by se to. Já bych z něj sedřel kůži. No, tak ukáž. Odevři hubu. Vemem je všecky, když už seš tady. Co se děje? No, kousla se, no, je vystrašená.
nemocná, no. Takhle příčerný cesty nejsou ani v amazonský džungli. Ty jsi byl v džungli? Já ne, pocházím z Aljašky. Říkal jsi z Paříže. Z Paříže? To jsem říkal? Jo. Panenko Skákavá, já už ani nevím, kde jsem se narodil. Kominíku, zapřísahám tě, pomoz mi od toho lhaní, nebo se z toho dočista zblázním. No, tak můžu to zkusit. Za každou lež jedna facka. Takhle se u nás letí všechno. No, vyjde docela levně taková medicína, tak platí. Platí. Hele, kdokoliv. No. Kde jsi teda vlastně narodil? Jo, no to bylo tamhletím směrem, nebo spíš tamhletím. Každopádně, bylo to v lednu, horko k zalknutí. Byl jsem malý kluk, chaloupka, spíš zámek. Ale kdybych ti to měl říct úplně přesně, tak jsem se vlastně ani nenarodil. Co je, co je? Hele. Máme štěstí. Přívoz. No a vodu mě nikdo nedostane. Co pak, ty neumíš plavat? Ty bys mě pobavil, já jsem přeplaval Indický oceán. Na březový větvi. Co je? Medicína. Dobře, v pořádku. Děkuju. Voda je zrádná, Kominíku. Rozumný člověk se jí obloukem vyhne. Kovář povídal, že máme jít přes řeku. Kovář, kecál, kecál, kovář. Co pak jsem na tomhle světě jediný lhář? Na druhou stranu nepřevážím. Proč ne? Stejně tam musíš. Mám svědomí, Kominíku. Co pak nemáš oči? Na druhém břehu je jenom bída a utrpení. Neříkal jsem to. Co tvoje dluhy? Co se stalo těm lidem? Měli štěstí. Štěstí? Mě zajímalo, jak vypadá neštěstí. Ti všichni přišli hrát s naším kníže pánem, ale dokázali přestat. Přestat? Nevsadit cenu nejvyšší. A kolik to je? Přece sebe sama. Převez nás tam. A počkej, počkej, co můj motocykl? Mám ho zapůjčený od pana Daimlera a už takhle mám dluhu, že by z nich mohli postavit další pyramidu. Nemusíš jezdit. Bez mě stejně budeš mít víc štěstí. Budeš litovat, Kominíku. Můžem počkat, až postaví most. Nebo vysuší řeku. Nebo obojí. Jedem. Zatraceně. Počkejte. Počkejte na mě. Hezky tady, počkej. Odpočiň si. Já se pak pro tebe vrátím. Švihraju pár milionů, ale Kominík se tady nechal pokrat. Můžu? Jsem tě prokou, Kominíku. Říkáš, že hledáš nějakou holku a přitom si jdeš nadělat Majland. Že mám pravdu? Ty přece nemáš nikdy pravdu. No, to je pravda. Taky z toho mám takový divný pocit od nohou. Voda! Voda! Voda, já to říkal! Já to říkal! Piráni! Piráni! Prokousali nám dno! Myslím, že se potápíme, pánové. Za 32 let se mi něco takového nestalo. Máme smůlu. To nepřežijem. Jakou smůlu? Jakou smůlu? Co to vykládá? Co to říká? Co to říká? Jak se dělá plavání? To je zima. To nemůžem přežít, tohleto. Jsem studený, jako kdybych týden ležel v hrobě. Ale... troška vody ještě nikdy nikoho nezabila. Jo? Řeky jsou plný mrtvol bláznů, jako seš ty. Slyš asi. Co? Žaludek, mám hlad. Měl jsi někdy někoho rád? Rád? Ale jo, jistě. Dunajský klobásy, spišský párek taky není špatný. To takový holandský řízek s bramborovou kaší, to je... Víš... Hanička je totiž jediný štěstí, který mě v životě potkal. Měl bys si ji vyzřídat.
hlídat. Ani nevím, jestli se jí líbím. Tu košili. Odbyla hodina, poslední hvězda se na nebi zapířila. Červáky ze štěců nespavých umělců noc do svých havraních vlasů rozpustil. A... Co to je za písničku? Nevím, a teď jsem si vymyslel. Hele. Co vidíš? Řeknu ti, kominíčku, podivný místo. Noc na krku a hlad mám, že bych jedl hřebíky s pilinama. Za co? Za hřebíky nebo za piliny? Za to, že pořád sejčkuješ. To se jenom tak říká, prosím tě. Počkej, slyšíš to? O, to je zase ten můj žaludek, víš? Dělá se mi na něm úzel. Mám hlad, no. Pan Skunína! Pan Zrzek Spihova, rytíř van Hexenschluss, cukrář Zlámal, cholera Vladimír a roubíček z Mukačeva. Jmenovaní, ať se dostaví k hradní bráně. Hej ty, pověs nám, co je to za lidi? To jsou přece hráči v kostky, kominíku. Přijeli, aby si vsadili proti knížeti, stejně jako ty. A už někdo vyhrál? Každý přece vyhrává. Kníže sází vždy 100násobek. Říkáš 100násobek? Za zlatku měšec, za měšec truhlici a přes noc tebe může být boháč. Chceš s ním hrát? Na los se čeká třeba i půl roku. A tak dlouho čekat nemůžu. Neznáš náhodou tuhle holku? Kdo by ji neznal? Říká se jí tady knížecí štěstí. Štěstí? Pověz mi o ní. Já vyhrál už dvakrát. A přísahám, že vyhraju i po třetí. A pak je tu prokletou holku. Už nikdy nebudu muset vozit dřevo. Koupím si dům se zahradou. Koupím si služebnictvo. A všechno si koupím. Už nikdy nebudu ohýbat smrt. Už nikdy nebudu pracovat. Chudák. Už nikdy. Lázen. Buď to mám halucinace, anebo cítím pečený maso. A prachový peřiny? Pojď, Kominíku, pojď. Počkej, počkej. Pozor, Kominíčku, na futra. Z cesty. Nezasláňejte tu. Dobrý, dobrý, dobrý. Nemáme ani měďák na polívku. Já nevím, kdo tady pořád sečkuje. Já tady vidím nejvíc 30 zlatých. Chyť mě za flíger. No, za límec. Teď zpátky. Ta krůtička je dost košer. Jestli ano, tak my si dáme taky. Co to povídáš? Jaký koště? Sám seš koště. Košer! Co pak nevidíš, že tvůj velectěný host je až ze svaté země? Seněl Samson pochází z daleka, to je pravda. Včera vyhrál 1000 zlaťáků. I kdyby vyhrál milion, maso musí být košer. Jinak dostaneš nařezáno na 3x. Nařezáno? Na 3x. Ale to se mi musí hlásit předem. A jak se pozná, že je to... No, já to poznám. Já jo. Mám na to certifikát.
tak rychle, abych nepřišel po pověst. Jo, já to dělám strašně nerad, ale no, když ji tak nedáš. Tak co? Nevím. No co je? Na co se káš? Sedni si tady. Ten hostý s tím potřebuje radu. No. No, tak co, pánové? No, nevím. Tak to je to. Trošku šprajcu, já s tom si spátnu. No hej, od křídí se to pozná nejvíc. No. Je to křídí. Je to dost košer. Tak co je s tou krutou? No, já jsem se vyjet, ale myslím si, že to je v pořádku. Můžeš jim to odníst, chlapče? Yes. Dáš víno. Ve výjimečných případech můžeš hlát i bez facky. Co to je? Co to voní? Myslím, že dneska v prachových peřinách spát nebudeme. Mizíme. Platím! Co je? Teď ne, Koleníčko, teď ne. Těžší, než jsem si myslel. Takhle by teda nešlo. A tady máš pěknou postýlku. Kam jsi myslel? Vidíte ho někdo? Tamhle! Suj, ty mě na mě utečeš! Za ním! Jak její? No, totiž... hypotonální tlaky se... Nikterak neredundovali. Arterijní bronchitida zůstává v první asférické pozici. Co to znamená? Už je veselější. Platím vás zlatem a drahým kamením. Univerzitní profesoři. A nedokážete pomoct jedný starý ženský? Otočit! Všechno ti můžu koupit. Všecičko. Jenom se usměj. Tak kde je? Viděli jste ho někde? Nemohl zmiznout. Ale jak on zmizel? Tam se něco hýbe. No tak rychle za ním, honem. Já vůbec nevidím. Thank you.
Otočit! Sežeňte nějakou veselější medicínu. Musíte jí toho smutku zbavit. Rozumíte? Musíte! Nebo uvidíte. Prosím tě, nepředváděj se tu před lidma. Tak tady je máme náš bestseller, vyrábíme ji už 32 let a dosud si nikdo nestěžoval. Pro světské účely montujeme držadla z boku. Truhla nám pak slouží jako kufr. Pro náboženské obřady dáváme místo uší měděné křížky. Ženě dnes ráno zemřel otec. No, dědek protivná. Potřebujeme něco levného. Znáte to, každá zlatka se dá vsadit. A pro tyhle účely máme model Bída. Cena spadne o třetinu. Bravo, to je přesně to, co hledáme. Vynecháme samet a nacpeme slámu. Takže to asi budou dvě rakvičky. Co mám s tebou dělat, komínku? Zákazníky si mi vyplašil, obchod si mi překazil, reputaci si pošlapal. Přišel jsem o 5 zlatek. A to jsem ještě nenásobil 1000, kdybych je vsadil proti knížeti. Mě to vážně mrzí. Ale mrzí. Tím účty nezaplatím. Pane, já zavolám strážně, ty dostaneš šibenici a ještě navíc budou muset si u mě koupit rakev. Ne, já můžu vám vyčistit komín. Komín. Mě neobněkčíš. Leda, že bys tady pár týdnů zůstal a pomohl mi. Učedník se mi prohrál v kostkách, zůstal jsem na všechno sám. No, abyste nelitoval, pane mistr. Stlouct rakev není žádnej kumšt. A těm mrtvém je to jedno, to víš. Já spíš myslel na vás. Komeníku! Letím rovnou ze hřbitova. Už jsem se bál, že mi tě s tou truhlou šoupli pod drn. Služebník, prosím, tady. No, račte dál. Prosím, pane, tady. Tak. Tak to bude rakvička 1,80 m, ano. Bez cylindru to bude lepší. Kam jsi zmizel? Ta hladová banda mě hnala nejdřív na sever, k polárnímu kruhu. A budete si přát filigrány měděné nebo pozlacené? Filigrány pozlacené, ne? Pozlacené. Teda rozum přece. A pak zase na jich, až na Saharu. Tam jsem se... No, co je? Jeden polární kruh a jedna Sahara, ne? Jo, dobře, v pořádku, díky. No a pak jsem se za hradbami vyšplhal na strom a tam jsem se celou noc houpal na větvi jako zatoulaná kočka. Tak a dřevo na rakvičku, prosím. Bukové, dubové? A třeba dobové, to je jedno. Komeníčku, já ti tam viděl věci, no to mi snad ani nikdo neuvěří. A víko bude napevno bez návštěv. A bez, ať za mnou nikdo neleze. Ten chlap, ten kníže, ten tam má nahrabáno na 100 životů. A všecko to cpe k tý starý bábě do Almary. Do Almary? Ať se do země propadnu, jestli lžu. No. Jo, taky jsem viděl tu tvou holku. Co? Cože? Mluv! Jak se má moje Hanička? 8 loktů sametu při pokrčených jáksnách. Dobře, moc ne. Drží tam v kleci jako morče. Tak dostanu 3 zlatky zálohu. Zbytek doplatíte po smrti. 3 zlatky? Jen přes mou mrtvolu. Já žádnou rakev nepotřebuju. Teda zatím. Rakev se ti neskazí, pane. Dám ti 2 zlatky slevu. Rakev se mi neskazí, to je dobrý. Pane mistr, vemte ho taky do učení. Mně? Blázníš? Mně? Já jsem nemocný člověk. Pseudolus vulgaris. No právě. Práce uzdravuje. Hlavně se dreš, ať nespadneš. Vidím ji. Je úplně bledá. Haničko! Hezvi! Nebo spadneš.
Jednou jsem takhle rovnal kosti samotnému Napoleonovi. O, to bylo něco. Uklous na schodech po vavřínových listech. Ruka se mu rozsypala jako porcelánový talíř. 2 dny jsme hledali malíček. Nakonec jsme ho nenašli. Byl strašně malý. Proto si ten francouzský jouda strkal ruku do uniformy. Hey, říkám ti, drž se nebo spadneš. A nespadnu. Žiješ? Poručil jsem mu, aby se naučil nejveselější anekdoty v kraji. To se pobavíš, matko. Žán, kdy jsme byli naposledy na lovu kachen? Ptá se pán svého sluhy. Včera, pane. A proč dnes máme k obědu koninu? Lituji, pane, ale kuchař připraví vždy jen to, co milost pán ráčí trefit. A to má být jako vtipné? Ne, pane. Promiňte. Budu muset zvýšit robotu, když se vymýšlejí takové vtipy. Zmiz! Proč se nesměje? Přivejte ji! Mám tolik nevolníků, že z toho můžu postavit největší armádu Evropy. Mám všechno, na co si vzpomenu. Jen moje matka se z toho neraduje. Jestli zemřeš, žalem, zemřeš taky, rozumíš? Zlata mám plný sklepy, už tě nepotřebuju. Podej ruku. Jak to, že to nefunguje? Říkala jsem ti, že nad osudem moc nemám. Lžeš. Radím ti, víc se snaž. Viděli jste to? Matka se usmála, směje se. Řekni, co by si potřebovala? Na co máš chuť? Poroučej. Přála bych si. Už teď je to splněno. Vidět svého druhorozeného syna Jakuba. Pořád stejná písnička. Nikdo takový není, matko. Co pak si nevzpomínáš? Vzala ho velká voda. Tečka! Žádný Jakub není! Každý někam patří kdokoliv. I ty. Stačí si vzpomenout. Já si pamatuju jen svoje dluhy. Za mnou je hromada lží, kominičku. A vůbec nevím, kde mají začátek a kde konec. Přece u té první. První. Vím já, která byla ta první? Hoď. Třeba i to, že pořád lžu, je jen výmysl. Třeba si jenom nechceš vzpomenout. Prosím tě, od tebe si nechám tak radit. Když jsi tak chytrý, tak mi radši poraď, jak přeskočit těch 1000 lidí, co čekají na hru. To ne. Já musím zachránit Hrničku. No a já potřebuju záplatu na ty svý dluhy. Jinak na hromnice o mrtvolovice. To je nápad. To je nápad. Vyhraju ji v kostkách. Ty že něco vyhraješ, komíčku. Zase. Hodíš kostky a spadne půlka hradu. Ty. Stop si z dohovnice. Rovníku!
Šobníku! Co je? Šobníku! Co pak hoří? Do rána připravíš tu nejlepší rakev, jakou svedeš. Nebudeš šetřit zlatem ani brokátem. Tak od nám pan kníže... Její výsost matka zemřela žalem. Co jsou zač? Učedníci. Aspoň stihneš vyrobit i tu druhou rakev. Druhou? Pro tu holku z klece. Zítra ji pověsí. To ne, to nemůžu. Nikam stydne. No bude to? Ano jo, porád. Jedem! Tohle jsi mi neměla dělat, matko. Co si bez tebe počne? Na co čekáte? Na soudný den? Zatlučte ji. Učíš se pro kata. Je konec doprošování. Na tohle se dívat nemusím. Au. Au. Neslyšeli jste něco? Žaludek. Mám hlad. Pane Bože... Co pak tohle jsou hřebíčky do rakve, to je do trámu. Tím golgotským hřebem probíješ nebožku skrz naskrz. Leželi na ponku, tak jsem je vzal. Dej to sem. Proč je tu všude taková tma? Otevřete okenice. Slyšíte mě? A je po kšeftu. Otevřete to, rychle, dolů s tím. Matko, ty jsi, ty nejsi... Milost, pane, milost, já ne, to tady on nemehlo, musel jít dloubnout hřebíkem, to je neodpustitelné, takhle zmařit funus. Neznáme se. Je přece rakev. Ne, to je lenoška. To je rakev. Ne, to je francouzská lenoška. Předepsal ti doktor na zkrácený žíly. Jak se cítíš? K smrti vyděšená. Za to, že se mi vrátil, co je mi na světě nejdražší. Můžeš si přát, co chceš. Almaru. Tu Almaru si přeji. Chci tu dívku z klece. To se dá vyhrát jenom v kostkách. Dám ti kočár plný zlata. Bereme? Ne. V tom případě s tebou chci hrát v kostky. Hlupák zůstane hlupákem a kominík kominíkem.
Dobrá. Přijď posetný. Litovat nebudeš. Jsem markýz de Camembert, Filipův sekundant. Tak přijďte oba. Beru si 20%. Tak ty jsi markýz. Říkal jsi, že jsi Reblechon? Říkal jsem Camembert, ale myslel jsem Reblechon. Ve skutečnosti jsem ovšem Bykom dobrý. To stačí, otoč ty. Věděl jsem to. Proč ji nevrátíš i štěstí, když jí dokážeš vrátit život? Osud nikdo nezmění, Carlosi. Ty ani já. Mám uvěřit tomu, že ji probral ten kominík? Kominík? Takový trdlo ušmudlaný. Místo do rakve zatloukl hřebík do matky. A víš, co ten hlupák chtěl místo zlaťáků? Tebe? Dnes večer chce se mnou hrát kostky. To nesmíš! Ha, nesmím. Já věděl, že ho znám. Tenkrát u potoka. Šilhal po tobě, div mu oči nevypadly z důlku. Prosím tě. Chtěl mi vytrhnout bič, bída jedna, taková drzost. Přijít mi znovu na oči. Vyhraju jeho život a pak s ním udělám krátký proces. To ne! Ale. Tobě na něm nějak záleží. Tak krásná, Haničko. Já už nejsem nejmladší. Abych honil holky po kopcích, na to mi už nestačí dech. Vezmi si mě. Vnoučata vrátí matce chuť do života. Štěstí ve hře, neštěstí v lásce, Carlosi. Ale já chci oboje. Buď moje. A ten kominík skončí jenom u prasat jako ostatní. Jinak. Rozmysli si to. Tak. Jenom dva? Teď jsme dělali celou noc. A co z toho? Truhly mi zůstaly na krku. Co říkal, že se ti rakve neskazí? Pojď, kominičku. A kdo mi to odveze do města? My dva už to nebudeme. Když budeme mít štěstí, vydělají nám u knížete. Prosím tě, štěstí, takový slovo znáš jen z vyprávění. Kdyby si byl býval ukázal na tu Almaru, tak jsme teď měli po starostech. Budu s ním hrát o Haničku. Jo? V tom případě si beru svůj podíl. Kdyby si aspoň trochu uměl lhát, mohl bys si vymyslet, že jsou kostky cinknutí, nebo že stůl, že je upatlaný, ale kde pak, to ty ne, všecko prohraješ. A nakonec prohraješ sám sebe. A u toho kominičku já být nemusím. A ty kdokoliv, jsi šťastný. Štěstí je všude, kde nejsi ty, kominičku. No, buď s Bohem, kamaráde. A přeju ti hodně... Hodně... No, teď ty víš. A v tom jsem škobrtnul o stín pochybnosti. Sakra. A vždyť on to zvládne. To už lžuji sám sobě. Zalhat neumíš, co by se za nehet vešlo. No, potřebuješ k sobě někoho s rozumem. Prý mám na dlaně napsáno, že jednou poznám štěstí. Jo, tak na svatýho Dindy. Až někoho udělám na 3x častný.
To vyjde na stejno. Odbyla hodina poslední, hvězda se na nebi zapířila. Červánky ze štěců nespaví umělců noc do svých hlasů a vraních rozpustí hlas. Bravo. Bravo. Už léta jsem ji neslyšel. Tleskejte, Hňupové. Pořídím ti 100 solistek, co ti budou v jednom kuse zpívat u postel. Co 100? 200? Všechno ti pořídím, všechno, co jen budeš chtít. Přál bych si, aby jsme byli zase šťastní. Ale my budeme. Vezmu si, dá ti kupu vnoučat. Všude bude jenom smích a tlachání a taková ta dětská, idiotská veselost. Pane! Je tady ten kominík. Výborně. Námluvy můžou začít. Nahoru smí jen kominík. No dovol, já jsem jeho syn. Syn? Co to žvaníš? Řekl jsem otec, ne syn. Ne, řekl jsi syn. Řekl jsem syn, ale myslel jsem otec. Máš něco s očima? Já jsem jeho otec. Ovšem z matčiny strany, takže jsem i částečně jeho švagr. Švagr? Už je to tak. Nahoru smí jen kominík. Kominíčku, kdybys náhodou vyhrál, tak vem zlaťáčky a vazej zpátky. Jeho výsost kníže Carlos. Nerozmyslel jsi to, kominíku? Máš vůbec co vsadit? Hraj. Šest. Vyhrál jsi. Vem si měšec a zmiz. Matka by si to přála. Smůla. Chci hrát dál. Tvoje údy proti mým 100 000 zlatých. Ne. Vsaď Haničku. Drzost máš, to se musí nechat. Ale moje štěstí stojí víc než tvoje smůla, kominíku. Tuhle hru nepřijímám. V tom případě sázím svůj život. Život je vzácná věc.
Neměl bys s ním plýtvat. Rozmysli si to dobře. Chci hrát. Přiveďte ji. Snad nikdo ani neuvěří. Haničko! Proč jsi sem chodil, Filipe? Tady Kominický si o tebe přišel zahrát. Když vyhraje, odvede si tě a o mě už nikdy neuslyšíš. Když ale prohraje, propadne hrdlem. To ne! Když budu chtít. Filipe, nedělej to. Prosím tě. Odejdi a zapomeň na mě. Haničko, od chvíle, kdy jsem tě uviděl, nemyslím na nic jiného než na tebe. Já mám celý život smůlu, celý život. Ale mít smůlu bez tebe, to by byla ta největší smůla. Ale ty nemůžeš vyhrát. Ať se stane, co se má stát. Dost žvanění. Hraj. Celé dvě pro Komínka. Zavolejte Kata a Faráze. Mám tady práci pro oba. Taky dvě. Znova. Tak co máte? Pro námořníky, pro Francouze, pro nevěstu. To je moc, no a něco na starý koruna. Odbyla hodina, poslední hvězda se na nebi zapířila. Červánky ze štěců. Dlužíš hodně, chlapče. Ani se neptej. Já si to jenom půjčuju. To je půjčka. Teda to byla půjčka. Mně můžeš věřit. Nevypadáš jako lhář. Ne? Ne. Myslím, že se jen bojíš říkat pravdu. Pravdu, to je latinsky? Já jsem kdysi chtěla obelhat osud. Když se mi narodil můj druhý syn, rouhala jsem se, že o něj nestojím. A tak mi ho vzala velká voda. No jo, tak on člověk někdy dělá koniny. To já bych si musel svoje rodiče vymyslet. Asi jsem spadl z měsíce. To se někdy stává. Tu kolébavku jsem složila pro svoji dceru, která se mi nenarodila. Odbyla hodina poslední hvězda se na nebi zapířila. Červáky ze štětců nespavých umělců pro Krinda.
přece nemůže být pravda. Někdy zní pravda jako ta největší lež. Maminko. Dvě jedničky, pane. Zase dvě jedničky. Co je tohle za divný čáry? Říkal jsem ti, že nosím smůlu sobě i všem ostatním. Nikdy mě neporazíš. To se pleteš, komíníku. Moje štěstí stojí pevně na nohou. Podej mi ruku. Ruku! Uvidíme, co zmůže ta tvoje smůla. Tak strašně jsem ti chtěla říct, jak jsem byla hloupá. Uklouzla mi noha, spadl jsem do řeky. Všude samý bubliny, jako v prádelně. Tátovi z toho puklo srdce. Tvůj bratr zahořknul jak peliněk. Ale já jsem věděla, že jsi naživu. To Kominík mě za tebou přivedl. Kominík? Tak díky jemu jsem zase šťastná. Moc šťastná. Mám vás zase oba. Své syny. Bože, jak já jsem šťastná. 12, pane. Bravo. Bravissimo. Do toho, Komínku. Nestyď se. Kata už svrbí dlaně. Vždycky budeš moje láska, Filipe. Hraj. Třináct. Pane. Co to meleš, jakých 13? Já jsem vyhrál. To není možný. Já jsem vyhrál. Já už nemám smůlu. Vyhrál jsem. Jsi podvodník. Ne. Mám štěstí. Jsi obyčejný šizuk. A takový je třeba trestat na hlavě. Dlouho to tvý štěstí netrvalo, Komínku. Snad jsi ho užil. Co je to za svinstvo? To je smůla, Carlosi. To je smůla. Maminko. Aničko. Holčičko moje. Splnila jsem své slovo, Filipe. Učinil si někoho na třikrát šťastný. Já? Podívej. Tomu snad nebudete věřit. Musím vám něco říct. Co se tu stalo? Podvedli mě. Všichni mě podvedli. Podívej! Matko, ty chodíš? No, jsem zase šťastná. No a já už jsem si vzpomněl na svou první lež, Kominičku. Nejsem sirotek, spadl jsem do řeky. Tohle je moje maminka. Já se jmenuji Jakub a ty jsi můj bratr Karel. Všichni jste se pomátli. Já vám ukážu, kdo je to Carlos, to teprve uvidíte, já vám ukážu. Jo.
tak si myslím, že to tu bratříčkovi zatím hezky pohlídám. Na hazard se uvalí daně a lhát se bude. Jenom jeden den v roce, třeba 1. dubna. A hold to zkusíme vydržet s tou zatracenou pravdou. To už jako nikdy nebudu mít smůlu? Slyšel jsi, matku? Teď jsi jako ostatní. Normální. Štěstí? Neštěstí. Štěstí? Neštěstí. S tímhle je konec. Jestli mi okamžitě nedáš pusu, budeš mít velkou smůlu. Tohle je normální. Můžete! Tak, pan táto, šťastný a veselý. No, na moutě. Ten kluk snad nosí štěstí. Co jsem říkal? Všechno chce svůj čas. No nekoukej a skoč pro bábu. Jo, pro bábu. Jo, ještě tohle. Chlapi v hospodě říkali, že když ty polínka... Opovaž se ty. Mazej. Bába. To kluk? Ne, tohle je holka, tati. Ne, ne. Tohle je kluk. Takhle křičí holka. Kluk. Holka. Tohle je kluk. Máš ale kliku. Jak se budou jmenovat? No jak? Filipek po tátovi a Hanička po mamice.
Brr. Už je to asi tak. Štěstí a neštěstí cestujou decinky po spolu. No a to je celičký moudro tohodle mýho povídání. Pamatovat si, že štěstí je, když není neštěstí. A v obráceně. A nebo úplně v obráceně. Jako odsaď, pocaď, jestli mi rozumíte. Jakože buď to tak, anebo tak. A nebo já už zase plácám.